Je pro vás důležitý nejen design a unikátní technologie, ale také dostatek místa a pohodlí? Vyberte si pákovou umyvadlovou baterii Hansgrohe Talis. Tělo této pákové umyvadlové baterie je oproti ostatním bateriím vyšší a proto si pohodlněji umyjete ruce či vlasy, nebo snadněji napustíte vodu do vázy a čbánku. Oceníte na ní i úsporný perlátor, jímž proteče za minutu pouze 5 litrů vody, tím ušetříte energii a vodu o více než 50%. Součástí této baterie je i odtoková souprava Push Open. Pákovou umyvadlovou baterii Hansgrohe Talis navrhli světoví designéři a skvěle kombinuje příjemný design, unikátní technologie a komfortní používání.